Takže zdarec, já jsem Homer a přišel na 2 a vítám vás z dnešního videa. A v dnešním videu se podíváme na poslední aprilový mod, a to aprilový mod z Warfandru. A do tohoto aprilového modu, tento aprilový mod obsahuje lodě. Ano, ve Warfandru jsou momentálně lodě, aspoň tady nějakou určitou dobu. Jsou to teda lodě z 18. a 19. století, možná i jakože starší. Jsou to takový ty klasický frigaty, to znáte. Nebudeme to nějak zdržovat, pustíme si rovnou bitvu, když tak zbytek si řekneme okolo toho. A když se podíváte na stránky Warfandru, tak tam určitě naleznete, že oni to dotáhli do úplného konce a tam napsali i, že teda první jakoby ten strom, což je teda britský strom. Tady ta loď se jmenuje Goldenhide, nebo Goldenhind, abych pravdu řekl. Je to velmi dobře zpracované, já jsem rád, že to sem kadali. Jsem rád z toho důvodu, protože zase k Warfandru můžu trošku vrátit a zahrát si jako něco pořádného konečně. Jestli jako byly pořádný letadla, tak už jsou momentálně, doufám, i pořádné lodě, nebo teda budou, že ty se jim celkem povedou, protože ten je hodně, hodně dobře udělaný. Jsou zde, když odehrajete bitvu, tak se zde pustí potom i písnička právě tady z té doby. Je to celkem velmi dobrý, mě se to líbí. Kdyby třeba zatáčel, to ti nic neříká. Ne, mu neříká nic to, že by mohl zatočit. Ne, tyjo. To je člověk tohle. No konečně ho to napadlo. Jo, a co je nejhorší, co se vám může stát, to, že vám ta loď najednou skočí dolů, nebo neskočí, ale že se prostě zhoupne a zhoupne se na třeba tu pravou stranu a vaše děla najednou jdou trošku do pytle s mířením. Nebo se zase zvednou nahoru, nebo se zvedne nahoru, prostě na těch vlnách opravdu, opravdu ta loď se houpe a... Tak zkusíme se otočit. Protože to teďka bude pro mě důležitý. Aby mohl střelit i druhou, druhou stranou. Nebo na druhé straně děli. Tak. A tady jsem trošku. No. Jakože trefil jsem, ale taková trefa zajímavá celkem. Je to fakt velmi pěkný mod. Jako líbí se mi to. A doufám, že to dotáhnou do tak nádherného konce, kdy tady budou i normální lodi, že jo, z druhé světové války. Ale celkem bych, já osobně bych uvítal, kdyby tady byly právě lodě tady z tohoto období té mořeplavby, kdy to fakt všechno začínalo a ty lodi byly úplně překrásný. Nevím, já osobně bych to uvítal. Tak. Jakoby naše sice tady trošku sraná, takže tady nepůsobí vítr, protože kdyby tady působil vítr, tak mám obavy, že tady se asi skoro nikdo nepohne potom po nějaké otočce, protože by vyjel do proti větru a to by asi jako nějak nepotěšilo. Nějaký trošku se mi zdá zajímavý, nevím, jestli tomu říkat bug.
Zásah. A přesně to je ono, kdy máte tu loď házenou na jedné straně. Tak, zkusíme se dostat tady ty lodi do boku, až potom co teda ten náš spojenec se nějak dostane někam do pytle. No, u něj zavazíš. A co, že jsem dosáhl spojence, to se stává. No, toč. Pojď, toč. Tak, ne, hlavně se nezvedni. No, dobrý, pojď. To by mohl být nějaký dobrý hit, jo. Tak, potřebujeme se tady zase nějak otočit. Celkem dobrý soundtrack tady u toho je. Celkem dobrý, no. Tak a my budeme útočit tady na tuhle tu loď. Doufám, že to poslední dělo se mi tady nějak vrátí. Jo, zásah. Já jsem se měl možná točit na druhou stranu, no nevadí. Tak se otočíme tady takhle. Oproti zase této lodi. Tak jsem na tom, no zatím dobře. Trub je zatím jenom mírně oranžovej. Kde je ta druhá bitevní? Ona je tady. Aha, tak to byla hodně blbá střela. Nebo teda jako hodně divná. Bo hodně divný střelí, tak. Respektive. To je škoda, já teďka nejsem schopný nikoho potopit. Předtím jsem aspoň někoho potopil. No ale jakože já chci, aby si se nějak rozjela lodičko. Jsme totiž jenom dvě našeho. Ještě že se mě otáčíš. A už jsem dole, už jsem sundán. Tak mě potopil nakonec někdo. Stává tedy tady poslední. Já bych nedával víc bitev, protože on je to taky různý, někdy to je na deo, někdy na kratší dobu. Ale každopádně tenhle ten aprílovým odhodnotím zatím jako úplně nejlíp. Zdá se mi, že to je asi nejlepší, jako který jsem zatím viděl, nebo jeden z nejlepších, který jsem viděl. Protože opravdu je to skvěle udělaný, skvěle zpracovaný, prostě je to skvělý. A uvidíme, no, jestli ty lodě budou opravdu, i když na druhou stranu, co bych možná udělal, nevím, jestli to jde, nechci říkat, protože to jsem nějak nesledoval, ale jestli jde střílet jenom, jakoby, ne ze všech, jakoby salva celá, ale kdyby šlo střílet jenom postupně z těch děl, tak bych to viděl jako takový trošku lepší, protože přece jenom někdy, než se otočíte, a čekat celou dobu, až se vám tam vlastně ty děla všechny namíří, nebo najednou se všechny nějak zvednou, jo, a třeba na tu loď míří jenom jedno dělo a teď vy vystřelíte a vlastně většinou ty salvy jde třeba jenom do vody a jenom jeden zásah. Viděl bych trošku jako lepší právě, kdyby se dalo střílet i postupně jenom postupně těmi děli. Uvidíme, jak to zpracují ještě celý, nemůžu to hodnotit jako koncový výsledek, že jo? Protože to nejsou lodě, který ve War Thunderu budou celkově, nebo jakože navždy, takže tak. Ale rozhodně je to dobrý a tohle je jeden z mála modů, který stojí za to. A to je jeden z málo modů, při kterým bych se, kdyby tady zůstal na další dobu, tak při kterým bych se do té hry pořád vracel, protože bych si ho chtěl vždycky zahrát a baví mě. Takže to je asi všechno tady z těchto modů. Já jsem rád, že se si dívají na tenhle stream, na tohle video.
Doufám, že se uvidíme u další videjčí streamu a ať se daří, zdarec. A tady s touhle sérií se zase uvidíme u dalších aprílových modů. Kdybyste náhodou chtěli vidět nějaký videa z Warfandru, klidně pište, můžu dělat, nebo streamy, to bych mohl klidně dělat, uvidíme, jak budete chtít vy. A to je asi tak všechno, takže jo? Já jsem rád, že jste se dívali na tomto videu, doufám, že se uvidíme u další videí či streamu a ať se daří, starec.